V roce 1477 na Starém Městě pražském se v domě u 3 černých koz narodil do protestantské rodiny chlapec, který se měl stát jedním z nejvýznamnějších měšťanů své doby, Jakub Fikar z Vratu. Pocházel z bohatého starousedlého rodu, který se nejspíše věnoval krájení sukna. Jeho první kroky ke vzdělání vedly pravděpodobně do některé z městských či farních škol. Malý Jakub se učil číst a psát, pronikal do modliteb, zpěvů a bohoslužebných textů. Hlavním jazykem byla tehdy latina, jazyk vzdělanců, univerzit a práva. Latinská slova, která se učil, nebyla jen cvičením písmen. Byla klíčem do světa vzdělání a moci, který se jednoho dne měl před ním otevřít. Rodina si mohla dovolit i domácího učitele, který Jakuba zasvěcoval do logiky, rétoriky a základů právního myšlení. Bylo jasné, že z chlapce nebude řemeslník ani obchodník. Čekala jej dráha úředníka, právníka a městského správce, role, v níž měl uplatnit svůj talent a rodinný vliv. Kolem 15 let nastoupil na Univerzitu Karlovu, nejvýznamnější vzdělávací instituci střední Evropy své doby. Zde studoval civilní a kanonické právo, právní filozofii a zdokonaloval se v latině. Univerzita nebyla jen místem výuky, byla i scénou, kde se formovala jeho osobnost, jeho schopnost chápat složitosti právních a politických vztahů. Před rokem 1508 se oženil s Magdalenou od Stříbrných koz, váženou měšťankou na Starém Městě pražském. Jejich manželství bylo zřejmě šťastné a plodné. Měli minimálně 6 dětí. Kateřinu, Anu, Lidmilu, Jindřicha, Dorotu a Jana. Ještě se v jednom pramenu objevuje syn Jiřík, ale jelikož je stejného data úmrtí jako Jindřich na den přesně a Jindřich se v pramenech opakuje vícekrát, řekl bych, že se jedná jen o špatný zápis jména. A musíme též zmínit nevlastní adoptovanou dceru Saloménu. Tolik prozatím k jeho rodině a teď se vraťme k Jakubovi. Rok 1517 byl pro Jakuba zlomový. Ve věku 40 let se stal menším písařem radním na staroměstské radnici. Co to znamenalo? Menší písař nebyl jen zapisovatelem. Měl přístup k jednáním městské rady, pečlivě zapisoval rozhodnutí, smlouvy a nejrůznější právní úkony. Byla to pozice důvěry a zároveň výuky. Jakub se seznamoval s právními spory, majetkovými převody v praxi a složitými městskými jednáními. O 2 roky později, roku 1519, se stal prvním písařem radním. To už byla prestižní funkce. První písař byl pamětí města. Každé rozhodnutí, každý rozsudek, každá smlouva procházela jeho rukama a perem. Úřad nebyl jen o psaní. Znamenal vliv a odpovědnost, znalost zákulisní politiky a právních triků, které řídily život Starého Města. Rok 1527 přinesl Jakubovi další významné změny. Zasedl v radě města a král Ferdinand I. ho povýšil do rytířského stavu. Následující rok se stal předním purkmistrem Starého Města. To byla funkce, která byla vrcholem městské kariéry. Jakub Fikar nebyl jen úředníkem v kanceláři. Roku 1531 sepsal práva končelská pro Hradec Králové, roku 1540 poskytl právní naučení Českým Budějovicím a roku 1543 se opět stal staroměstským purkmistrem. V květnu roku 1542 však zasáhla do Jakubova života tragédie, když mu Jiřík Křinecký z Ronova zavraždil syna Jindřicha. Jiřík Křinecký se omluvil a Jakub Fikar mu odpustil. Přesto ho soud potrestal trestem, že musí za tento skutek skočit po západu slunce z Černé věže, a to 26. února 1543. Roku 1544 koupil Fikar od Bartoše z Polerad statek v Hovorčovicích, což potvrdil i král Ferdinand I. listinou vydanou dne 15. června 1544. Český zemský sněm jej roku 1545 zvolil vrchním výběrčím daní, berníkem království českého. Ale život Jakuba Fikara se dramaticky změnil během let 1546 až 1547. Během šmalkaldské války nejprve stál věrně na straně panovníka. Záhy se však Fikar připojil ke stavovskému odboji proti králi.
Ferdinand I. chtěl v konfliktu prostřednictvím peněz a vojska podpořit katolické síly, což se setkalo s odporem a obstrukcemi českých stavů. Císař tedy nařídil shromáždit české vojsko u Kadaně, které mělo vytáhnout proti vojsku saského kurfiřta Jana Fridricha I. Nakonec přeci jen 31. října 1546 překročilo saské hranice, vyplenilo Marknerkirchen a díky výrazné přesile snadno porazilo vojsko saského kurfiřta. Král však neměl oprávnění použít zemskou hotovost k dalším akcím. A když pak vytáhl proti Janu Fridrichovi znovu, tentokrát do Dolní Lužice, už toho bylo zejména pro pražské měšťany příliš a požadavku se vzepřeli. V tu dobu cestoval Jakub Fikar po královských městech a pozoroval situaci stavů. Fikarovi se podařilo zpočátku úspěšně obstruovat proti počátečnímu odebrání městských privilegií králem. Stavy ve Slezsku a na Moravě navíc odmítly vybírat daně. V Praze se tedy sešli měšťané, ke kterým se připojili i šlechtici. Společně vznesli na krále požadavek, aby svolal zemský sněm a zároveň založili stavovský spolek, který měl odbojníky chránit před královými represáliemi. Král Ferdinand I. zakázal a žádosti nevyhověl. Jenže 18. března se sešel i přes králův zákaz v Praze zemský sněm, který se usnesl oslabit vliv zemské vlády, ve které měli vliv i královi příznivci, a posílit moc stavů. Začaly se rovněž ozývat hlasy pro sesazení samotného krále. Po porážce vojsk Jana Fridricha v bitvě u Mühlberka v dubnu 1547 a konci šmalkalské války se Ferdinand I. s vojsky svého spojence Mořice Saského vydal na trestnou výpravu do Čech, která měla chaoticky organizovanou a nejednotnou českou šlechtu za neposlušnost králi potrestat. Ferdinand však neměl dostatek prostředků, aby tak mohl učinit vojensky, a tak vyhlásil generální pardon, který se nevztahoval jen na původce povstání. Stavy tak dostali možnost rehabilitace a mnozí šlechtici se předháněli v projevech loajality vůči králi. Pražané se neodvážili hájit a poddali se na milost a nemilost panovníkovi. Ten rozhodl, že všichni musí zrušit své závazky ke stavovskému spolku, odevzdat písemnosti stavovského výboru a postoupit králi městská i cechovní privilegia. Stejně jako zásoby zbraní. Také některá královská města o několik dní později ztratila svá privilegia. Mimochodem v tu dobu se Jakub Fikar nalézal v Klatovech a král nařídil, aby byl Fikar v Klatovech zajat a dopraven do Prahy. Zde byl 12. července uvězněn v Bílé věži na Pražském hradě. 20. července byli stavové, z nichž někteří uprchli ze země, čímž se odsoudili k trestu smrti, obžalováni. U některých padl i rozsudek trestu smrti. Ti šťastnější ztratili velkou část svého majetku. Jakub Fikar byl jako jeden ze 4 souzených odsouzen k trestu smrti za vzpupnost králi a opuštění města v čase nouze. Dále byli k smrti odsouzeni 2 šlechtici, Václav Pětipeský z Krásného Dvora a Václav z Jelení a jistý Bernard z Burchausu. Před vykonáním rozsudku byl Jakub Fikar, tehdy již 70letý, 20. srpna krutě mučen a vyslýchán. Natahovali jej na skřipec, pálili železem a nejspíše použili i palečnici. V níž mu drtili prsty. Uvádí se však, že nic nevyzradil. Rozsudek byl vykonán 22. srpna 1547 na popravišti na Hradčanech, v den začátku zasedání Českého zemského sněmu pod královou kontrolou. Jakub Fikar a další 3 odsouzení zde byli sťati mečem. Fikarovy ostatky byly poté převezeny do Hovorčovic. A tak končí příběh měšťana, povýšeného v roce 1527 do rytířského stavu, který za svůj život stihl vybudovat neskutečnou kariéru od obyčejného měšťana přes menšího písaře radního, po prvního písaře radního až po vrchního výběrčího daní královských měst. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit někde u příštího videa o nějakým dalším členovi tohoto rodu zvratu a napište mi dolů do komentáře, co si o tom myslíte
Případně dejte like, zanechte odběr a já se budu s vámi těšit někdy příště. Ahoj.